Vítám vás u dnešního videa. Dneska bude video loot only z Sprite Shrine. Jak tam dáte prostě Sprite do toho, takové to je jedno. No a napadlo mě, jestli, no prostě to je jedno, ale napadlo mě to hlavně protože, jak včera byl ten live event tady u toho portálu, tak tam kolem jsou 2 shriny, tak mě napadlo, že by to mohlo být dobrá challenge, takže nebudu zdržovat a jdeme na... What? Jo, to mám úkoly questu, no, takže... Portál je tady. Takže tam logicky padnu, protože, jak jsem říkal, kolem té hory tak jsou 2 Sprite shriny. Označil jsem to dobře. Ne, aha, tak portál je tady. Označil trošku špatně. Jakože tuto, tak je hodně dobrá challenge, protože Sprite Shrine vlastně jakože jich je hodně na mapě docela. A vždycky, když vezmete Sprite, tak vám to označí Sprite Shrine. A ještě k tomu tak mám dobrý místo na ty Sprite Shriny, tu ten portál. A ještě k tomu tak prostě je to jednoduchý s tím dát hodně killů a takhle, protože ty Sprite Shriny, tak z nich padají i vždycky epiky, takže nice. Tady portál budu ignorovat, protože tady někde po straně by měla být ta Sprite Shrine, no, jenom najít na jaký straně. Tady to podle mě bylo, ne? Asi přímo tady, asi ne. Tak ale nejvíc potřebný landing, já jsem to... Kde to je? Tak já jsem obletěl svou tu horu, ale našel jsem to. Tak kde to je? Ale je to tu, to vím. A není to náhodou, víš, jaký ten sníh? Ne, a to je na trávě normálně. Podle mě jsem to přeletěl. A nebo je to tady? Tady podle mě je jedna Sprite Shrine. Ne, tady ne. Ne, když to obejdu tady. Tady někdy to možná bude, mám prostě, že jsem slyšel zvuk té shriny. Ale zase to je tady někde. To je asi tady někde, ale se kde, to je ten problém. Já ani nevím, jak vysoko musím jít, aby se vůbec našla. Mám nápad. Nahoře je přece launchpad. Tady, že jo, když vyhlédnu nahoru, tak tam je launchpad. A vypadá to, že se ani nemýlím. Tady fakt launchpad. A nejsou náhodou ty Sprite Shriny pryč třeba? Ale to tady musí být, ne? No tak já nemám žádnou zbraň, ale tím pádem. Tak, moment. To mi neříkej, že tady nejsou ty Sprite Shriny. Hlavně, že když jsem to nehrál tu challenge, tak jsem tam každý level šel pro tu Sprite Shrine. Moment, není to snad kvůli tomu live eventu, že jak tady to vybouchlo, nebo ne, já nevím, co to bylo, jak tam byla úplně ta oslnivá záře a bylo tam to zlatá hmota nějaká tečka, jak tam je. Tak nezničilo to shrine, nebo neodstranilo to Sprite, doufám. Jestli jo, tak jsem mega naštvaný, protože musím celý toto video natočit znovu s jinou challenge. A to tady musí někde být. No, tak hold asi padnu jiný místo, protože z nějakého záhadního důvodu tady ty shriny nejsou. Jakože nevím vůbec proč, ale ty shriny asi odstranili. Tady u portálu, tak tady někde by měl být tu směru shrine, ale není tady. Tak nevím, tak uvidíme v příštím kole. Třeba se nám povede najít nějakou shrine. Menší problém je, že ty shriny se musím všimnout ze vzduchu, nebo musím nějaký místo, jestli mě napadne, protože je tak trošku úplně na vzpomněť.
nevím, kde jsou ty šrájny, i když... To bych chtěla taky vědět, kde to je jedno místečko, kde vím, že je šrájna. Já zkusím padnout ještě jednou tady, protože ty... A to bude velký šutr. To si děláš srandu. A já jsem to obešel celý, ne? No. Buď jsem předtím měl smůlu a nenašel jsem to, anebo jsem mi to nějak buglo a nebyly tam šrájny. Ale... Spíš jsem si to asi nevšiml, protože... Málo kdy se stane, že se vám to bugne a třeba nemáte šrájny nebo tak. Takže... Zevnitř se šrájny, takže tu ty zbraně ani tu ty český si nemůžu vzít. Maximálně můžu tady si ulovit Sprite'a a dát ho do šrájny, aby mi to dalo epiku, což mi ani moc nevadí, protože epika za free, nice. Jak můžete vidět, nelhal jsem, fakt to označí tu šrájnu. Tak a jdu si pro moji první zbraň, tak co to bude za epiku. Byl bych rád za nějakou broku, ale může to být klidně i SMGčko nebo ARko. Budu rád za všechno, ale hlavně ať to není třeba něco špatného. Jo a jak jsem předtím hrál, tak to byl moje druhý kolo, se dneska hraju. A zjistil jsem menší novinku. Víte, jak je Night Rose, ten boss, jak ty tam ovládá ta maska, tu Night Rose, v Demon Dojo. Tak já jsem tam dneska byl a ta maska tam není. Nevím, jestli to je vždycky, ale ta maska tam prostě nebyla. Byla tam jenom Night Rose. A tady týpci asi týmou, ale nevím. Neviděl jsem, že jestli to jsou dva týpci, nebo jestli to je nějaký NPCčko, co si týpek koupil. No a je tam jenom Night Rose a když ji vyfajtíte, tu Night Rose, tak vám to dá jakože... tak vám to dá ten medailon, a tu mytiku. Takže... A jo, vlastně. Takže toho bose, tak je milionkrát lepší vyfajtit, protože tam je vlastně jenom Night Rose bez té masky. O NPCčkách se nic neřeklo, takže si jdu koupit tady Halsey. Do háje, tady jsou kroky. Nice healy. Jdu se vyhealovat. Potřebuji mít full shieldy. Jedu asi do Demon Dojo, protože vlastně ono, když vyplatím tu Night Rose, tak vám to můžu za první ukázat. Ale za druhý, tak já z ní dostanu, že jo, no, ten medailon, že jo, protože mytiku používat nemůžu, ale medailon jo. A když mám tu Oni shotgunu, tak na ní je hodně dobrý ten medailon, protože když máte ten medailon, tak vy jednou vystřelíte, chvilinku počkáte a můžete vystřelit znovu, že nemusíte prostě přebíhat. A mluvila se, že mám trošku kašel. No, tak to by se mohl, ale než si skočím tady, protože tady mám pocit, že aspoň jedna šrájna je určitě. Takže já se zatím vyhýlu, nebo ne, já si to nechám do té šrájny. Protože když tady nebudou zprati, ale nějaká šrájna tu podle mě je. Sotva jsem to řekl a vidím tady záře od té šrájny. Já už jsem se, že dostanu fall damage. A že vzdechnu na to. Takže jdeme si pro Sprite šrájnu. Jdeme tam dát Sprite. Yes, nice. Takže 2 Sprite šrájny zatím mám. Mně to furt nejde vyslovit, já furt říkám Sprite šrájny, nebo nevím, jak to říkám. Nebo kolikrát to já nevím, ale vím, že hodně často jsem se přeřekl. A omlouvám se, kdyby jsem trošku špatně mluvil, protože mám jejmu. No, takže jdeme tam dát Spriteíka. Tak, co nám nadělíš teďko? Prosím, a to není zase shotguna. Protože to by bylo blbý, 2x shotgunu. Nice. No, takže... SMGčko, ok, nice. Tak... Já jdu asi do save zóny. Počkej, co? Na 102 ultava. Ne, aha, to se mi zdálo.
Mně se zdálo, že ta storma dává po 2, právě jednou se mi to nějak bavilo a nedalo mi to, pro mě to dalo po 2 rovnou, takže dobrý. Já už jsem psala, že druhá storma, kolika ta? Druhá storma, že by dával po 2. Ale můžete vidět 1 DPS, takže dává po 1. Akorát jsem to stihnul, 17 HP. Jo, a taky 17 sekund a jede storma, no. Super. Healthy jedet na stormu 100%. Bože co? Já jsem se... Aha, tak jsem to prošel kolem toho portálu úplně, no. Tak jsem se vrátil. Tak jsem se ani nevšiml. To jsem se ani nevšiml. Nice sprite. Beru, ale shrine nikde nevidím. Je tady jenom ta, kterou jsem už použil, takže... Asi není 100% spawn na ty shriny. Jakože, já nevím, jestli to bylo už i předtím, ale přijde mi, že není 100% spawn na ty shriny. Vždycky jsem tady měl 2 a teďka tady mám jenom 1. Vlak si můžu loutit, ale jede tady storma a ten vlak, ale vlastně on jede blíž od stormy, takže se ho můžu v chillu vyloutit. Já ho nejde ani hacknout. Tak nic. Joj. No tak to bych chtěl taky vyskočit pryč z té stormy. Dobrý. Dobrý, jedu do další shrine, jestli se mi povede najít. Budu si dávat pozor, je tu týpek. Jsem chtěl říct, že nejspíš tu je týpek, ale on tu fakt je. Jedu. To jak těsně? Aha, tak nic. Já tačí. Jo. Tak já jsem na pryč. Omlouvám se, že teď není nic vidět. Dobrý, už je vidět. No někdo to je, když už se mi patří motorky, tak ho jdu vyfajtit, ale... Tak... Zatím nic nemá. Healy můžu brát normálně, opravdu z té shrine skoro... Tak s ní padají spíš zbraně než healy. Takže co se týče healu, tak na ty ta challenge neplatí do healy. Super, 24 hráčů a mám 1 kill. Nice, tak to je nejlepší úplně. Akorát, že vůbec. Yes, autíčko si vezmu rád. Aspoň na mě nebude moc nikdo šutit, když pojedu. Ne, já jsem slyšel auto. Aspoň chvíli klid. Dobrý, jel asi pryč. Yes, je tu shrine. Teďko, jestli se ptáte, proč gloju, tak já jsem hodil toho větrního sprite a vzal jsem si tuto, takže... Dobrý, tak další epika, tak co to bude? Prosím, něco dobrýho. Taký AR by se mi hodilo, nemám nic na dálku. Yes, nestěžuju si, není to sice AR, ale nice, tuto jsem ani nečekal, že mi může padnout, to jsem úplně zapomněla, že mi může padnout tuto výbušná, no, explosive repeater rifle. To jsem úplně zapomněla, že mi může padnout. Na ostrov můžu jít pro ten medailon a pro katanu s ní nebudu útočit, ale zase jinak. No jo, já jsem chtěl jít vytředit s tím stromem, s tím Earth Spritem, jsem chtěl vytředit zbraně, ale ono, že jo, to padá random a ještě k tomu tak to není z té Sprite Shriny. Takže je trošku blbý. Yes! Další Sprite Shrine. A vypadá, že je nepoužitá. Jo, to je ta, jak jsem říkal, ta druhá, asi? Ne, možná, ale chtěla by to. Night Sprite je dobrý a teďko by se mi hodilo ale nějaký AR, ale fakt už. Protože mám dobrý loot, mám shotgunu, SMGčko a na dálku mám ještě explosive repeater rifle. A chtěl by to ještě něco, co můžu s tím na dálku, AR nějaký, chápete? Jakože zatím se mi docela daří. První level jsem nenašel žádnou shrine teda. Ale teďko už dávám asi kolikatou. No počkej, podle těch epik to poznám. 4. shrine jsem teďko dal. 4. sprite jsem dal do shrine.
No, tak co mi dáš? Jaký AR bych poprosil? OK, Sentinel Pumpa. Nestěžuju si a rozhodně ji budu používat místo té ony shotguny. Ale když mi padne AR, tak si to vezmu místo té ony shotguny. Protože i když nemám ten medailon na to, tak to je docela na nic. Takhle, tak, dobrý. Tak jdu kouknout, jestli nenajdu další šrájnu nějakou náhodou. Už mě to nebaví, je to takový mega nudný gameplay, jdu asi do fightu, protože mi to nebaví tady furt být zakempenej a hledat spritey, abych je mohl dát do šrájny. Zrovna o tom mluvím. Och, jo. Tak půjdu na fighty a mám tam i šrájnu. Nice. Wow, chill. Říkám chill. Říkal jsem chill. Máš smůlu. Kdyby jsi byl chill guy, tak bych tě možná nechal. Já si jedu nejdřív pro tu šrájnu, protože bez AR je to takový blbý gameplay, jakože mám sice tu Explosive Repeater Rifle, ale mám 2 shotguny a místo té shotguny bych mohl mít třeba AR nebo něco. Joj, zase týpek. Tak týpsy, no, teďka dokonce 2. Joj, týpek má ony shotgunu. GG. Kde pak jsi tady, jo? Tak, dobrý. Je tady nějaký big někde? Že bych si dal bigo. To je jedno, kašlu na to, ale jdu na tu šrájnu teda. A pak najdu sprite a dám ho tam. To si děláš srandu, do mě zase někdo jde. Tady je. Aha, to dává takový petardy. Kolik jsi měl? Když jsem měl skoro full, ne? Jakože dává to, no skoro 200 vlastně. Tak se nedivím, no. Mně chybilo nějakých 10 HP, no to mi dal, to se nedivím. To mi dal headshot. Já jsem myslel, že padá jakože dál ode mě, to je trošku blbý, no. Jakože já si myslím, že tuto video už trvá dost dlouho. Jo, jakože hrál jsem docela málo, ale tohle video trvá dost dlouho už. A myslím si, že je čas na toho ukončit, takže já se s vámi loučím, uvidíme se u nějakého dalšího videa a zatím čau.